Nyní už myslím, můžeme přistoupit k první části programu, tedy vystoupení jednotlivých panelistů. A já proto prosím pana rektora, jestli by se mohl ujmout slova. Vážené kolegyně, vážení kolegové, dámy a pánové, já děkuji za pozvání na toto shromáždění, když je mi milé minimálně ze tří důvodů. Za prvé proto, že ho sám nesvolávám, když vznikl na základě iniciativy vás, mi připadá vždy věrohodnější, než když taková shromáždění svolávají rovnostáři. Za druhé proto, že se mi zdá, že vašimi projevy se trochu mění situace mezi českým studentstvem, které v posledních 20 letech bylo trochu anomální, protože vypadalo, že je tvořeno samými si konzervativci mladými, kteří jsou spokojeni se stavem věcí, což není úplně normální situace. Já jsem hodně se účastnil nějaké konference Evropské univerzitní asociace v Itálii, kde potom mi bouřili studenti, zpívali internacional, a k nám 30 minut promluvili v italštině, co bylo kouzelné, že jsme rozuměli. Ale ten závod byl tak přesvědčený, že jsme samozřejmě to pohlíželi se sympatiemi. A za třetí je mi to pozvání na tuto akci milé proto, že se mi zdá, že se tak úplně neopakuje situace, kdyby já jsem byl studentem na 20. listopadu 89, jsem se účastnil jako člen státského výboru vyhnání děkana z fakulty, protože mezi děkanem a studenty neexistovala žádná shoda. Zdá se mi, že přesto, že se možná budeme lišit v některých akcentech ve svých projevech, tak principiální shoda mezi námi je dnes poměrně velká. Já bych si dovolil toho prostoru, který mám, využít k tomu, že bych stručně rezumoval některé své postoje k oběma těm předlohám zákonů. A ty postoje jsou z velké části konformní s tím, co říká Česká konference rektorů, nebo o čem diskutujeme například s rektory brněnských vysokých škol, se kterými se snažíme zaujímat, pokud to jenom jde, společná stanoviska, protože se domníváme, že to dodává našemu hlasu určitou sílu. Stanovisko rektorů obecně veřejných vysokých škol je takové, že obě ty předlohy nemají pokračovat v legislativním procesu, že je nezbytné vytvořit další čas pro diskusi s reprezentacemi vysokých škol, protože v tuto chvíli neexistuje shoda o těch zásadních věcech, které se v těch předlohách objeví. Bohužel k mému zklamání se zatím ani nenaplnili sliby pana ministra z minulého týdne, kdy se setkal s rektory a padl příslib další intenzivní diskuse a setkání s rektory vysokých škol. To setkání se mělo skutečně příští týden a bylo odvoláno. Takže se obávám, že ani teď není ten čas, který zbývá k tomu, aby byla hledána shoda o těch zásadních věcech, přestože se občas deklaruje připravenost ministerstva znovu otevřít debatu o věcech, které v tom legislativním procesu už nějak jsou nastaveny. Takže náš základní postoj je ten, že má být zastaven ten proces, je třeba znovu jednat o prostoru pro shodu, o mantinelech a také o tom, na čem se shodnout nedokážeme. To je podle mě ten základní postoj, který zaujali rektoři. Pokud jde o zákon o finanční pomoci studentů, ten, jak víte, je odmítán celkem zásadně, protože tomu nepředcházela žádná vážná diskuse s reprezentacemi vysokých škol. Pokud je o ten vysokoškolský zákon, tak tam je ta situace trochu jiná, tam probíhala poměrně intenzivní debata, ale ta debata neměla něco, co bych nazval kumulativním charakterem. Ona prostě nevedla k uzavírání kompromisů, dohod a pokračování v těch dohodách, níbež ta debata se opakovaně vracela zpátky k věcem, které už byly v minulosti uzavřeny. A to samozřejmě vede k velké nedůvěře mezi partnery v tom dialogu. Domnívám se, že moje stanoviska k tomu vysokoškolskému zákonu jsou poměrně zřejmá. Já považuji za úplně nesmyslnou snahu vlastně vsunout do toho zákona omezení účasti studentů v senátech. To je prostě celé zřejmé, že to je snaha, která povede jenom ty konflikty s akademickou obcí, protože vnitř akademické obce nepanuje žádná obava ze zastoupení studentů. Opakovaně říkám, že nesouhlasím s přesunem pravomocí od senátu k univerzitním radám. Říkám zároveň, že si umím představit nějakou větší kontrolní radu univerzitních rad v
vyměněnou s prominutím za to, že univerzity dostanou větší autonomii v oblasti hospodaření, v oblasti akreditování studijních programů a v oblasti personálu. Připadá mi, že to je trend, který konec konců je většina zemí, se v takovém civilizovaném univerzitním světě, že veřejnost má nějaký dohled do vnitřnosti univerzity. Například si můžu představit aspoň já to, že kromě asi pěti gremií, která bez tak schvalují rozpočet, respektive neschvalují formálně, ale bez jejich souhlasu ten rozpočet neobstojí na univerzitě, tak si můžu představit univerzitní radu, která by mohla vrátit projednávání a požadovat nějakou kvalifikovanou většinu. Povádím jenom jako příklad toho, že umím si představit i produktivní jednání o nějakém typu veřejné kontroly nad například rozpočtem vysoké školy, který dosahuje například 3 miliard korun, takže chápu, že se 3 miliardami korun je potřeba zacházet s patřičnou opatrností a podobně, ale vnímám se, že to by musel být výsledek velmi precizní dohody o tom, kde jsou ty válce mezi rolemi jednotlivých programů. Pokud jde o školné, tak já sám jsem byl vždy takovým váhajícím občanem, který vlastně neví, co je dobře. Nikdy jsem neříkal, že školné má být, ale rezolutně, že nemá být. Zdá se mi, že tam mnoho kdyby. A umím si představit řadu důvodů na obě dvě strany. Chápu, že ve studentské veřejnosti budou převažovat hlasy proti školnému. Já jako rektor samozřejmě musím hledět také samozřejmě na univerzitní pokladnu a na perspektivu financování vysokých škol. Zdá se mi, že, a to je třeba stanovisko, které sdílím s kolegou Hamplem z Univerzity Karlovy, že to rozhodnutí o tom, zda školné bude nebo nebude, je primární politické rozhodnutí, ke kterému se vyjadřujeme jako občané. Jako rektoři se musíme vyjádřit okamžitě poté, co to rozhodnutí padne, a buď musíme nekompromisně požadovat výrazné navýšení veřejných peněz, anebo musíme požadovat nastavení toho systému tak, aby nevedlo k vyloučení některých podstatných skupin studentů z vysokoškolského vzdělávání. Ale zdá se mi, že ta primární otázka je politická, občanská a exekutiva univerzitní v tomhle tom zaujímá relativně rezervované stanovisko. A že se to odpůrcům školného nebude úplně líbit, ale naše zodpovědnost jako rektorů je trochu jiná, než je zodpovědnost jiných aktérů v tom školském prostoru. Tak, skoro to bude myslovat na vstupní prostor. Byl jsem představen jako předseda akademického senátu, já říkám všem do času. Zítra bych měl být nahrazen, už se těším, protože jedním bych řekl z dobrých principů instituce je taky vláda na čas. A je nejvyšší čas, abych skončil, to znamená, pro mě je tady tohle dnešní zasedání, na které mohu vystoupit jako končící předseda senátu, nejhezčí pečka, které se mi mohlo dostat, zítra to bude trošku možná napětější, ale na každý pár takové setkání s angažovanými studenty pro mě je řekl něco nádherné. Tak, předsedové senátu Českých univerzity tu přípravu dlouhodobě sledovali, ale zůstávali trochu v ústraní, viditelně se začali angažovat až letos a hned se ukázalo, že předsedové akademických senátu tlumočí poněkud, řekl, odlišný a některé věci posunutý pohled než rektoři a než dokonce i reprezentace k tomu zákonem předpokladávám to už rada vysokých škol. Tak to by bylo na začátku. Teď k tomu věcnému záměru zákona. Tak já jsem učitelem právnické fakulty a tady budu trošičku asi minutu mluvit jako právník. V Česku se zákony mnohdy připravují strašně odbytě ledabile, šíjí se horkou jehlou, my o tom víme svoje, no a ten věcný záměr, říkám, je to věcný záměr, je to paragrafované znění, tady to úplně potvrzuje. Když ten text čtete a začnete promýšlet jednotlivé souvislosti, tak se nestačíte divit. Já o tom
možná něco řeknu v souvislosti s kariérním postupem, který ten věcný záměr zamýšlí poněkud měnit. Co je tady samozřejmě politování hodné, je, že bylo vyhozeno skutečně z okna 90 milionů. V této souvislosti těch 90 milionů se dalo použít na zpracování celé řady studií, ze kterých bychom se také mohli dozvědět o tom, jak vlastně na tomto české vysoké školství je celé řady záležitostí. Nebyly takto ty peníze využity, to škoda. Tak teď ke skutečným problémům vysokých škol v České republice. Kdybych tady měl za zády plátno, promítal bych tady PowerPointovou prezentaci, tak bych to ukázal na krásném grafu, takže to musím jenom popsat. Mezi vyspělými zeměmi, co jsou země sdružené Organizace pro hospodářskou spolupráci a rozvoj, má Česká republika jeden z nejmenších veřejných výdajů nejen na vysoké školství, ale vůbec na školství všeobecné. Bych tady celkem plédoval jako otec dítek školopovinných za to, aby jsme nebojovali se základními a středními školami, nebojovali o peníze, nebojovali s nimi jinak. Čili mluvím o stagnujících nebo nízkých výdajích na veškeré školství. Soukromé výdaje také tradičních důvodů chyby a co je nejhorší, ten výhled se zhoršuje. Tak na vysokých školách se přitom počet studentů za těch 10 let zdvojnásobil, což má za následek určité jakési upadání toho vysokoškolského vzdělávání, a to přes veškerou modernizaci, která třeba pomáhá kvalitní informatika. No tak máme tady prostě jakýsi i trošičku pocitovaný úpadek. Úpadek výuky, úpadek zkoušení, všechno se zkouší, testy zaškrtávacími, úpadek pozornosti učitelů. Když máte 15 diplomantů, tak ta pozornost není taková, jako byste měli 4-5. Škola se stává bohužel čím dál víc stresem, pokud jsou nároky nastaveny vysoko, málo je toho bodu, protože přitom by ten poměr učitelů a studentů by musel být příznivější. A nebo ten výsledek je takový, že ten diplom je laciný, ne laciný vnímám. No a co se ukazuje? Kvalitní vysoké školství pro polovinu populace populačního ročníku dokáže zajistit ten málo nejvyspělejších zemí, míří mě tam do té Skandinávie. Tak, peníze, čili školné jako východiska. Je školné, z toho je nějaký východiska. Tak, jsem učitel jedné z nejpřitažlivějších fakult zemí a z ryze rozpočtových důvodů by byl moje fakulta by se to mohla dovolit. Jsem přesvědčen, že by si to mohla dovolit a byl by to přímo jsem pro celou Masarykovu univerzitu, protože i ona patří mezi ty přitažlivější školy v České a prestižnější školy v České republice. Tak mám také pocit, že pro řadu studentů by okamžitě placené školné v přiměřené výši, což bych já v boku střelil do 10 000 ročně, ale rozhodně ne víc. Bylo jakousi připomínkou, že to vzdělání prostě zadarmo není. Stejně jako zdravotnictví není zadarmo a i tam určité poplatky přiměřené prostě takovouto připomínkovou roli hrají, ale platit by se mělo hned v takovém případě, aby ta připomínka působila. Jo, ne to odkládat, ne se zadlužovat. A já bych vás, studenty, rozhodně nechtěl zadlužovat do života, protože úplně bude stačit, až budete řešit bydlení za 5 let. No, to znamená, poměrně výrazně by byl proti modelu vysoké školné, zadlužte se a pak to splácejte. To se mi nelíbí. Tak vůbec bych nepřeceňoval účinky na kvalitu, zvláště pokud by ten veřejný příspěvek měl dál klesat. No a rozhodně bych o odpůrcích školného, kterých tady asi bude hodně, nemluvil jako o parazitech. A to už jenom proto, že v 90. letech po revoluci jsem studoval zadarmo a stejně tak v 60. letech studoval zadarmo pan prezident. Tak, a páté, demonické správní řady. Tak, co se bojíme politiku? No, prostě proto, že v České republice otevřete noviny, každý týden na vás vyhodne jedna korupční kauza. Tak, naše politika asi je, a nejsme v tom jediná země, takový zemí je v Evropě několik, dosti skorumpovaná. Politické strany jsou do značné míry, kromě vedle té fasády ideologie, do značné míry nástrojem určitých firemních, klanových, až bych skoro řekl,
iránských zájmů. Tak, čili takovéhle politiky se bojím. No a ten současný stav samozřejmě všespásný není, pokud samozpráva univerzita chce s regionálními či lokálními politiky obcovat, tak se to dokáže už i nyní, ale drží se to v jakýchsi, bych řekl, přiměřených mezích. Ale pokud by mělo být výrazné posílení, a podotýkám ten věcný záměr, v tomto ohledu se proměňuje a jakoby ta současná podoba byla umírněnější než byly některé podoby předchozí, a je to určitě dobře, tak pokud by ten průnik byl být nějaký radikální, tak by to byl průnik tady takovéhle politiky do toho jedné z malé oblasti, kde takhle ta politika ještě nepůsobí. No a hodně to bych tady příklad. Příklad z hlavního města, to je pražský dopravní podnik. Podnik bez pochyby kvalitní, metro jezdí, tramvaj jezdí, autobus jezdí, většinou jezdí včas. Podívejte se, jak to vypadá, když je správný komunální politici. Jo, on není rozkraden, takže by krachoval. Ale tu odtýkají peníze někam na Kajmanské ostrovy za nákup jízdenek, no, nakupují se předražené zařízení, no. Jakoby z toho podniku prostě pila spousta lidí v pražské komunální politice. Podotýkám o brněnském dopravním podniku, v tomto ohledu se nepíše, tak jsem si vypůjčil ten pražský. A no, doufám, že potřeba Brně je lepší. Tak, čili mám tady obavy z takového jemného přikrádání si, ne? Kdyby nebylo to nějaké hrozné rozkrádání, takové přikrádání si, tu se přírodně zakázat, někomu zpřízněné a tak podobně. Tak, počesty, vnitřní dělbalanci. Tak tady mám pocit, že při tom vyjednávání se na rektory dává taková vějíčka, že se jim posílí pravomoc, kompetence. Na úkor ostatních orgánů v rámci univerzity já mám pocit, že někteří rektoři tady tomuto poněkud podléhat. Tak jenomže tady na univerzitě máme prostředí, a všichni univerzity taky prostředí, které je založeno na tom, že jsou tam sami vysoce kvalifikovaní pracovníci, kteří ovšem přemýšlejí, co se dělá. A toto je instituce, která se nedá řídit jako továrna, která vyrábí jednoduché výrobky. Podotýkám i továrna, která vyrábí složité výrobky, musí, bych řekl, hledat nemalou rozvody se svými dělníky a techniky. Ten trend mít nedělitelný, tak nebo podobně jako je nyní, no a věc, na kterou bych prosím kladl hodně velký důraz, je zachování autonomie fakult. Nemá řízený rektora, měl by být podle mého názoru nějakým způsobem vybírat zevnitř té fakulty a tím důvodem není jenom odlišnost oborů, které na běžné české univerzitě jsou vyučovány a zkoumány, ale i právě jakési tady toto rozdělení moci v instituci. Mám za to, že ten univerzitní federalismus je obrovskou hodnotou, které třeba zkola má. Zase jsme něco málo k kariérnímu postupu, to jsou tak funkční místa docentů a profesorů. Tak tady otevřeně přiznám, jsem docent. Mám tady za sebou první stupeň tady tohoto postupu a podle, jak řekl, interních statutů univerzity se mám dlouhodobě rezultu připravat na to, abych byl profesor. Tak, co bych řekl, povyšování. Nedělejme si iluze. Jakékoliv povyšování, v jakékoliv soustavě není vždy 100%. Spravedlivé nemůže být založeno na nějaké mechanické měření či zvážení, což v případě univerzit a kariéry na univerzitách a vědě, tak trošičku je dosaženo v přírodní vědě, medicíně, v technice, v humanitních vědách, prakticky nikoliv. No a teď se vracím trošičku k tomu věcnému záměru zákona. Já jsem si začal trošičku kreslit na papír, co se vlastně navrhuje zbyt. A naznal jsem, že ten věcný záměr vlastně mě na spoustu otázek vůbec neodpovídá. A že jsou představitelné scénáře pro intenci toho věcného záměru, které mohou v podstatě zachovat do značné míry současný stav, protože navzdory tomu, co se v novinách říká, má být habilitační řízení a habilitace má být přinejmenším přenosná v tom, že ji jiná univerzita může uznat. U těch profesorů už je to trošičku jinak, no, ale může být zároveň ta změna poměrně drastická a jak se tady
naznačuje, tak by to měla být změna snad od toho, že by méně měly rozhodovat mnohohlavé vědecké rady a více komise, nějaké menší komise. Čili více takové kabinety, než snad trošičku i ceremoniální a slavnostní rozhodování na těch vědeckých radách. No co to znamená v praxi? Pokud ta kritéria nejsou úplně jednoznačná a snadno měřitelná, no. Více se posouváme o to, že ten uchazeč musí mít shodu s jakýmsi kolektivem, jo, který jsou stělesňují ti starší v té vědecké radě, k tomu, že musí být za dobře nadřízený. Což si nevím, nejsem jistý, jestli napomáhá akademickým svobodám. No a ještě trošičku srovnání za zahraničí, učím právo Evropské unie a určitě se to od mého zaměření očekává, že to srovnání dokážu dělat, tak ten věcný záměr a ty zastánce se tady v tomto bodě ohání anglo-americkou praxi. Nejsem si zdaleka jistý, jestli praxi skutečně popsanou a pochopenou. No ale na každé parlamentské habilitace existují. Dělají se běžně na jiné školy, než by dotyčně potom ustaven do profesorského místa, kde dodává profesorské místo v Německu je systemizované místo srovnatelné s místem soudce v té příslušné spolkové zemi s pevným platem v podstatě, jakkoliv dochází k určitému rozvolnění a s postavením v podstatě blížící se postavení učitelů. Čili není to systém, který je totožný s tím naším, kde ty univerzity jsou třeba v platových oblastech velmi autonomní a decentralizované. No a v Polsku a ve Francii je vize centralizovaný habilitační systém, nebo systém srovnatelný s tím naším ustavováním docentů a profesorů. To znamená, tady v tomto ohledu se ti zastánci té změny, bych řekl, ohánějí přinejmenším nejvyšším zahraničím zcela neprávě. Tak to je z mé strany všechno. Děkuji vám za to. Třeba i v situacích, jako je právě situace tato. Já bych se přikláněla k tomu, aby akademické senáty rozhodně zůstaly zachovány. Dívala jsem se dneska podobně, jako studoval pan kolega Křepelka, jak je to jinde, univerzity v Kalifornii a spousta evropských univerzit, všechny mají senáty. Mají trošku jiné struktury, než máme my, ale v zásadě se to jmenuje senát a má to vlastně tuto podobu. Všelijaké rady a komise bývají spíše jakousi podmnožinou nebo nějakou vnitřní strukturalizací této základní věci, čili proč v danou chvíli rušit senáty. Můžeme se tady zabývat o tom, jaký je vlastně smysl senátu v danou chvíli. Senát může plnit role v zásadě dvě, může v každém případě vedení podporovat, pokud se nic neděje, anebo může být tím, čemu se vlastně říká konstruktivní opozice, což je to hezký termín, v situaci, kdy je třeba potřeba některé věci buď to podporovat, nebo rozporovat, nebo nějakým způsobem prostě iterovat ke spokojenosti všech zúčastněných. Čili ta otázka toho senátu má mnohem širší volbu, než jenom nějakou takovou, že všechno odkryje, všechno nějakým způsobem schválí a jdeme dál. Můžeme samozřejmě pochybovat nebo nějakým způsobem hovořit o tom, jak si lidé jsou do senátu volení. Je to v každém případě reprezentace fakult, je to reprezentace univerzity jako takové, čili v podstatě nějací takový lidé jako univerzita jsou v těch senátech, jejich způsob rozhodování a jejich vůbec způsob práce je takový, jaký je. V danou chvíli, ale není třeba se domnívat, že by správní rady v tuto chvíli, zvláště pokud by byly zase úplně konkrétní, měly tu jmenovat
hlavně by fungovaly nějak optimálně jednoznačně lépe, čili tady ta přidaná hodnota může být téměř ještě docela sporná. Financování. Myslím si, že já nejsem ekonom, já jsem skutečně patologický fyziolog, tak se mě celkem dotýkala představa těch peněz, to znamená, jak všichni ubozí daňoví poplatníci financují vlastně ty vysoké školy a ty studenty. Máme tady pana rektora, to znamená, že ten rozpočet zdaleka není přece konstruován jenom z peněz, které dostáváme jako kapitační platby na studenty, s tím, že navíc ta kapitační platba nebyla navržena univerzitami, nýbrž ministerstvem, který vlastně tu univerzitu tak, jak tak určitým způsobem řídí. Čili pokud jde o to, aby to ministerstvo získalo větší vliv, je to otázka míry, nikoli v toho, že vliv v zásadě tento vliv tu kopii uplatňován nebyl. A v tomto směru mohu říci, že i to, co já vím o této problematice, Masarykova univerzita je v tomto případě velice pokroková, protože pamatuju si na některý z posledních projevů bývalého pana rektora Fialy, který říkal, že se naopak počítá s tím, aby se v podstatě rozšířil ten způsob financování co nejvíce právě na takové peníze, které nejsou přímo dotací na výuku. To znamená, to jsou granty a všechny další projekty, které vlastně navyšují ten rozpočet. A v tuto chvíli je potom otazné, zda když my všichni pracujeme na tom, abychom ty práce, každý, kdo na nějakém grantu a nějaké grantové přihlášce pracovali, co to obnáší, tak v tuto chvíli budou zase prostě v podstatě nějaké venkovní síly, až ve vztahu třeba k lokálním politikům rozhodovat o tom, co s těmito penězmi. Čili máme veřejně právní statut, nikoliv statut státní, instituce se státním financováním a když jako s jakýmsi ospravedlným termín stálým dohledem. Školné. Já teda osobně se domnívám, že konec konců jako i matka dvou dcer, že to školné by bylo ospravedlnitelné za toho předpokladu, že bychom přesně věděli, kam to školné v danou chvíli jde, čili jak daleko je od té vysoké, což dejme tomu se dá jistě dost snadno, ale dále, do jaké míry to omezí potom v podstatě ty finance, které tedy na tu dotaci jdou na úrovni toho ministerstva kalkulovány. To znamená, jaký bude vztah mezi tady tím, protože pokud by to mělo být tak, jak se to zdá, že je to navrženo, to znamená, že v zásadě to školné by nějakým způsobem vyrovnávalo snížený rozpočet té vysoké školy, tak si myslím, že to není vůbec, ale vůbec dobrý nápad, že studenti tím pádem vlastně zaplatí to, co se ušetří potom na provozu té vysoké školy, což je někdy nesmyslné. Další věc, zazněla by představa, v jaké míry je vysokoškolské vzdělání investicí osobní, individuální, anebo do jaké je to zájem společenský. Na to lze mít zase spoustu názorů, ale já bych tady uvedla takový drobný příklad. V momentě, kdy se stanete jako hotový, již graduovaní, zaměstnanci třeba Masarykovy univerzity a budou dělat nějakou vědeckou práci, tak automaticky to, co vy myslíte, tak se stává duševním vlastnictvím té univerzity, nikoli vaším. To znamená, vy vložíte vlastně peníze do svého vlastního vzdělání, ale potom v podstatě v rámci toho, že budete zaměstnání, už se vlastně to, cokoliv budete dělat, v nějaké instituce, nebude považovat za majetek váš, takže je to svým způsobem dosti problematická věc. Z hlediska školného se také předkládá představa, že školné automaticky zlepší úroveň, protože jestliže někde více peněz, tak to musí automaticky znamenat lepší úroveň práce, což tak samozřejmě není. V případě, že budeme mluvit o vědecké práci, tak pochopitelně, když do vědy vložíte více, tak z ní většinou vytěžíte víc. Ale z hlediska toho, co vložíte do toho vzdělávacího procesu, musíme uvažovat nejenom o formě, ale především o struktuře. A v té struktuře máme rezervy a ta struktura se dá nějakým způsobem vlastně zlepšovat zevnitř. Na to nepotřebujeme zase nějaké změny vysokoškolského zákona, ale to je to, co bezprostředně zajímá studenty a co na ně dopadá, ale zajímá to samozřejmě učitele. Takže tady bych mohla uvést jeden pozitivní příklad. Na lékařské fakultě v tuto chvíli běží jedno z OPVKček teďka citovaných, to znamená vlastně ten jeden z programů pro konkurenceschopnost, zvaný Optimet, který my teď v tuto chvíli dáváme vlastně do představy, dokonce na úrovni klíčů, vlastně přesně vypadá na lékařské fakultě, co se zde přesně učí a bude to samozřejmě vést skutečně aspoň doufáme k Optimedu, ale na tyto
projekty je možno získat peníze zvenku, zase, jak jsem říkala, z té Evropské unie. To znamená, tohle se dá velmi dobře, vlastně realizovat. Co se týče těch aplikačních platek, tady se nám to nějakým způsobem, respektive univerzitám vyčítá. Prosím vás, já jsem u toho byla už někde na začátku vlastně tohoto tisíciletí v rámci z předchozích senátů a vím, že se tam vždycky mluvilo o tom, že ty kapitační platby v podstatě vymyslelo ministerstvo. Pamatuju si, že ještě v určitých dobách se dokonce ministerstvo zabývalo tím, že omezovalo rozpočty, pokud by se ta čísla navýšila příliš. To znamená, to, že se potom jako vedou řeči o tom, proč mají univerzity tolik studentů a tak dále, to se všechno dá přece velmi snadno regulovat. Stejně se jako se dá regulovat počet vysokých škol, na to máme přece akreditační komisi. Akreditační komise by měla zvážit možnosti té, které jsou pro mé univerzity, jsou jich problém, toho spousta jednání, spousty papírů. Není problém tohle regulovat z hlediska toho, jak ten systém je realizován. Na úrovni těch funkčních míst, o kterých už tady byla řeč, bych řekla jednu věc. Do jisté míry je to lámání se do otevřených dveří. Na lékařské fakultě třeba funguje ta situace tak, že šéfovská místa, tedy místa vlastně tedy přednosti ústavu a klinik jsou konkurzovaná. Jsou konkurzovaná na určitá. To znamená, přednostové jdou konkurs od konkurzu a jsou stále, mají štěstí v pět let intervalech. Jestli je to tak na jiný fakulta, to já o té míry nevím, ale zase není problém v této praxi přijít a potom v podstatě ta funkční místa jsou obsazována co nejkvalitnějším způsobem a zde má velkou pravomoc děkan, ale děkan je za to. Děkan je zodpovědný za to, jak mu vlastně fungují ústavy jako v našem případě kliniky. To znamená, myslím si, že to je velmi dobře fungující, dobře nastavený systém. Co se týká těch titulů, už to tady trošku zaznělo na začátku, já jsem trošku nepřítel toho, že se ty tituly třeba i v našich vzdělovacích prostředcích, zvláště pokud se týká našich pracovníků, pokud tam je německý profesor, tak je to vždycky profesor, omezují. Je to taková určitá neúcta vlastní práci, bych řekla, ale také na druhé straně identifikaci, protože pokud víte, s kým mluvíte o daném problému, tak prostě můžete taky trošku předpokládat, na jaké úrovni se budete v rámci kontaktu s ním vybovat, takže já bych se tady děkuji nestyděla a už vůbec bych je nějakým způsobem neomezovala, že tam tady kolega Křepelka zcela jasně, všude se hraje na tituly a my máme každou chvíli na vědecké radě lékařské fakulty někoho ze zahraničních pracovníků, kteří s velkým nadšením a s velkým tlakem se snaží u nás už mobilitovat anebo dobrat se profesur. No, takže tohle je věc, která je tady taková trošku tendence, že všichni chtějí prostě, že se všichni ženou za těmi tituly a podobně. A prosím vás, co je zatím? Aspoň u nás to funguje tak, že aby se člověk ve decentuře profesuře dostal, tak skutečně musí splnit metrická kritéria, to znamená hrajeme na ty všelijaké H-indexy, které jsou neoblíbené, nenáviděné, ale na ten se člověk skutečně donutí něco napsat. V případě, že skutečně nic nenapíše, že to nebude potřebovat, protože ty docentury nebo profesory budou omezovány, klesne v tu chvíli množství toho, co napíšeme jako celé jako univerzita. V momentě, kdy nám to všem klesne jako celé, okamžitě nám klesá dotace a okamžitě nám klesnou v podstatě možnosti se mezi těmi univerzitami nějakým způsobem. Zase příklad, dneska jsem mluvila s kolegyní z Británie, která u nás dala do spolupráci, říkala, že prostě jasně, aby dostala další projekt, musí publikovat impact nad 5. Určité problematice. Nikdo se prostě s tím nebaví, nikdo to tam neřeší. Impact nad 5 publikuj nebo zemři. To znamená, tady to omezení skutečně toho tlaku, protože my víme, že nejvíc publikují lidé, kteří jdou PhD nebo lidé, kteří jdou do docentury nebo jdou do profesury. To jsou nejvýkonnější období v životě, zažili jsme to všichni nějakým způsobem, kdo vlastně se tedy do těchto funkcí dostal, tam se skutečně toho napíše nejvíce a vy pokud byste pomýšleli na ty univerzitní kariéry, tak to tak zcela a jednoznačně je zase. Čím více toho napíše, tím více toho cituje. To znamená, ta pozice té univerzity v zahraničí, o kterou nám stále jde, ta samozřejmě, jako je na tom, to jednoznačně
strašně závislá, ať se nám to líbí, anebo se nám to v zásadě tedy nelíbí. Co se týká prosím vás takového toho sebevědomí, pan rektor o tom mluvil, o tom sebevědomí akademické obce, všelijaké ty rankingy, kde si všude stojíme nebo nestojíme. Já jsem se do okolosti našla nějakou webometrickou stránku ve Španělsku dělající nebo dávající se dohromady, kde si třeba byla univerzita v Evropě stojí na 25. místě a Masarykova univerzita na 42. První stovce máme prostě dvě univerzity, naše univerzity jsou veliké, zohlední si tam počty studentů, ale není důvod nějaké představy, že všechno funguje špatně. Já mám teď sama zkušenost, že třeba za poslední měsíc mi tu přihlásili dva potenciální postgraduanti, jeden byl z Upsaly a druhý byl z Vítka z Káhyry, s tím, že by u nás dělali na naší univerzitě ty děti v anglickém programu a já teď v tom klíčku, jakým způsobem jim vlastně odpovědět a zda vám mám vůbec nějakou možnost vůbec uvažovat o tom, že bychom je u nás jako mohli přijmout, no ale máme akreditovaný v angličtině jejich program, samozřejmě tuto takže je to v zásadě možné. Takže já si myslím, že pozice na Masarykově univerzity konkrétně jako není vůbec špatná, že naopak jako nabíhá a nabíhá už mnoha léta. Je to běh na druhé trati, protože jsme poslání univerzita, máme kampus, máme ale také druhý. Ale na druhé straně myslím si, že reforma tohoto typu, kdy ztrácíme čas tím, co funguje jak a kde, co bude napsáno, že v zásadě to není cesta dobrý směr. Takže pokud nevidím jednoznačně důvody pro reformu, tak bych udělala nebo zanechala status quo s tím, že samozřejmě drobné reformy, drobné úpravy stávající zkušenost pro zákazu. Děkuji. Přímo z Masarykovy univerzity, to bude možná inspirativní poslechnout si takový hlas zvenčí vlastně našeho jediného přes spolního hosta, tak paní Černíková. Děkuji. Já bych chtěla moc poděkovat za pozvání a za možnost tady krátce promluvit. Já skutečně budu hovořit o zkušenosti zvenčí a tím nemyslím pravdu, ale ráda bych se krátce zastavila o situaci v Británii současné. Nicméně, ještě než se k tomu dostanu, tak bych také velmi stručně hovořila o věcném záměru zákona. Začnu ale přece jen v Británii. V roce 2000 iniciovala a byla editorkou publikace, která se zabývala už takovými prvními změnami na britských univerzitách, antropoložka a tehdejší vedoucí katedry antropologie na univerzitě v Cambridge, Mary Stratton. A v úvodu do té knihy píše, že je vlastně velmi obtížné zachytit změnu, pokud jsme uprostřed toho ději. Myslím, že po 12 letech je jasné, že k těm změnám dochází a to nejen v Británii, ale začíná to být jasné i v českém kontextu. A já velmi vítám, že se ta debata rozšiřuje, protože debata o vysokoškolských reformách probíhá, řekněme, od roku 2006. Nicméně vždy ty debaty probíhaly v poměrně velmi úzkém kruhu. A zdá se opravdu důležité, že se rozšiřují a že akademická obec získává stále větší zájem na tom, v jakých vysokých školách bude působit. O věcném záměru zákona o vysokých školách bylo řečeno mnoho a já se o tom nebudu nějak dlouze rozpovídávat. Co se mi na tom zdá důležité říct je, že vlastně jsou představeny velmi zásadní změny, aniž by nám bylo představeno to myšlenkové pozadí, ty argumenty, proč vlastně má dojít k tak zásadním proměnám. V některých vládních dokumentech k vysokoškolským politikám můžeme najít argumenty, které se vztahují k růstu, konkurenceschopnosti, argumenty, které jsou velmi silně napojeny na ekonomickou argumentaci, na ekonomický soudní. Samotný věcný záměr zákona je psaný takovým
podstatě poměrně neutrálním jazykem a v úvodu se dovídáme, že je v zákoně mnoho reliktů, tu se objeví Rakousko-Uhersko, tu se objeví 50. léta, takže máme pocit, že máme co dočinění s takovým zaprášeným prostředím, které ty ministerstvo těmi zákony pěkně provětrá a dynamicky promění. Můžeme se tam setkat se spojením, že neodpovídá tedy soudobému evropskému standardu a že dojde k jakési legislativní modernizaci. Ovšem ne, že to, že se nejedná o politický krok. No, my vedeme, jak jsem řekla, jsem ráda, že vedeme debatu za 5 minut 12 nebo 12.15, ještě uvidíme, protože věcné záměry jsou v tuto chvíli legislativní radě vlády, ale zpomíněte. Co, kdybych se měla vybrat všechny ty možné aspekty, které ten věcný záměr o vysokých školách nabízí, tak si myslím, že jednou z takových velmi zajímavých optik je optika autonomie vysokých škol. Už tady o tom leco spadlo, takže co já bych k tomu chtěla říct, je to, že se mi tady ta optika zdá klíčová pro mnoho dalších věcí. Autonomie jako samospráva, jako akademická samospráva. Ten věcný záměr říká, my navýšíme autonomii vysokých škol, takže vlastně ještě tak trochu tu rétoriku bere a říká, my ji vylepšíme. To není pravda. Věcný záměr zákona naopak autonomii velmi silně snižuje, a to už jak tím, co už tu padlo, že by se měly snížit zastoupení studentů v senátech a že by mělo daleko větší roli získat externí aktéři. O tom, jakým způsobem by se měly vysoké školy otevírat veřejnosti, si myslím, že by debata měla proběhnout, ale v tuto chvíli na ní vůbec není prostor. V tuto chvíli si myslím, že je důležité si říct, že to, co ten návrh přináší, by rozhodně nebylo pro vysoké školy užitečné. Autonomie velmi silně souvisí s tím, nebo ta samospráva s tím, o čem přemýšlíme, nebo hovoříme, nebo co žijeme a zkoumáme a studujeme jako akademické svobody. Tedy možnost zkoumat, studovat a vyučovat podle akademických standardů. Ne podle toho, co si člověk vymyslí, ale samozřejmě podle toho, co v té akademické obci obhájí. Ne podle toho, co se hodí soukromým firmám, aby se studenti naučili. Studenti by se měli stát klienty a já to považuji za, a nejsem v tom sama, za velmi nebezpečnou rétoriku, protože tato rétorika rozděluje pedagogy a studenty. Dělá z někoho prodejce a z někoho nákupčí. Ale síla akademické obce, akademické polis, což je opravdu dědictví, které se někomu může zdát zaprášené a někomu může přijít fajn, že od středověku máme nějakou kontinuitu, takže tohle je princip akademické polis. Jedním zákonem může být zrušen. To znamená, odpadá kolegialita a vstupují tržní vztahy do akademického prostředí. Když jsem říkala, že ten zákon operuje s tím, že potřebujeme modernizovat a přiblížit se tomu evropským trendům, tak pojďme se přenést do té Británie, která v současné době tedy čelí velkým problémům ohledně vysokého školství, ale zároveň neoddiskutovatelně univerzity v Oxfordu a Cambridge jsou dávány za vzor jako ty prestižní univerzity, ve kterých se dělá ta výborná věda, ve kterých se získá skvělé vzdělání. Také vedoucí rady, nebo předseda Rady pro reformu, profesor Hanka, jeho pozice v českém kontextu je legitimizována tím, že on je z Cambridge, takže on nám přece přináší to dobré vědění o tom, jak organizovat vysoké školy v cizině. Univerzita v Cambridge spolu s Univerzitou v Oxfordu v červnu loňského roku
vyhlásili nedůvěru tamnějšímu ministru školství. S dalšími univerzitami, jako Univerzita na Orlíku a dalšími, v tuto chvíli vedou kampaně za veřejné vysoké školy. Vydali dokument s názvem In Defense of Public Higher Education, tedy na obranu veřejného vysokého školství. A probíhají tam právě různé konference, setkání, na konci roku se konala konference University Under Attack, kde také vystupovalo mnoho akademiků, studentů z příspěvky, kde se zabývali právě všemi těmi problémy, které už Británie nějakou dobu sebou nese. Od příštího roku tam mají být představeny další změny, které mají ještě více přiblížit tady, nebo ještě více to prostředí stržnit. Předpokládá se, že veliká míra výzkumu bude financována ze soukromých prostředků, takže to budou mít samozřejmě vliv i na studijní obory. A má se navýšit, což je informace, která už je v tuto chvíli poměrně známa, bezprecedentně školné na 9000 liber. Když bylo v Británii školné zaváděno, tak to bylo zaváděno na výši 1000 liber, tak jako nám se říká, že 10 000 to přece zase není tak velké množství. Zkušenosti ukazují, že ve chvíli, kdy se školné zavede, tak posouvání stropů už je to nejsnažší, co se může stát. Na druhou stranu, abych nebyla jenom pesimistická, v některých spolkových zemích a nyní i v Rakousku se naopak školné ruší, takže tam s ním teda dobré zkušenosti neudělali. Takže je otázka, jestli máme podstoupit ten krok, abychom ho tady v nejlepším případě zrušili a v nejhorším případě se teda budoucí studenti zadlužovali do neúnosné míry. Dalším argumentem podle mě je, a tady bych trochu oponovala panu předsedovi Senátu, vzdělání přece není zadarmo, vzdělání přece stojí strašně úsilí. To přece si nechodíme pro zkoušky a pro zápočty, přece trávíme hodiny v knihovnách a laboratořích, takže přece nemůžeme všechno práci převádět čistě na ekonomické hodnoty. Ještě jednu věc bych chtěla, co se té Británie týká, zmínit, a to je, přesunu se do Skotska, ve Skotsku není školné, nicméně ten tlak na to stržnění toho vysokoškolského prostředí je tam také, a v tuto chvíli ale ministerstvo školství, skotské ministerstvo školství, zavádí změny v rétorice demokratizace, a opět navrací některé věci, které jsou u nás nazývány jako relikty. To znamená, že zavádí volby předsedů univerzitních správních rad, takže už nebudou jmenovaní, budou voleni zástupci studentů a pedagogů ve správních radách, budou voleni zástupci studentů a pedagogů v radách, které kontrolují výši platu rektorů. Co se vlastně děje v manažerském řízení vysokých škol, že opravdu potom se ten jakoby vyšší management absolutně odtrhne od té akademické obce. A už ti rektoři nevychází z akademické obce, nejsou jí voleni, jsou tam dosazeni ze shora. A například v tuto chvíli ve Skotsku má rektor 200 000 liber roční plat. Je to prostě taková ta, co my známe tady z těch ČEZů a dopravních českých dráh, prostě stane se z toho pozice na této úrovni. Takže pak je vlastně asi představitelné, že by třeba hlavní manažer českých dráh, který byl úspěšný, vyšel dělat rektora univerzity. Já bych ráda zodpovím jakékoliv otázky, už bych to vedla k závěru a chtěla bych říct, že i zde v panelu, pokud trošku sledujete ty diskuze, které probíhají na stránkách médií, docela zajímavé diskuze probíhají na Deníku referendum, na Britských listech, tak můžeme sledovat, že odpůrci nebo ti kritici současných reform také nejsou jedno z jednoho názorového proudu. Mají různé názory, probíhají různé debaty,
jsou to prostě různé hlasy. A myslím, že to je velmi v pořádku, je to velmi cenné. Co si ale myslím, že je v tuto chvíli důležité, je, že bychom tím mnohohlasem neměli hovořit vůči těm, kdo reformy prosazují. Abychom měli být velmi jednohlasní a říct jednohlasné ne. Především chce bojovat proti lhostejnosti a nezájmu,
které nám brání při obhajově společných zájmů. Nějak se nám tady rozkuje individualismus, takže my si chceme jak si postavit proti tomu proudu a scházet se častěji, poskytovat jakýsi otevřený prostor pro skutečnou diskuzi a střetávání názoru ve věci školství. Chceme více informovat, když půjdete na náš Facebook, tak ten se snaží fungovat jako takový neustále se obnovující seznam zajímavých odkazů, článků i zahraničí, z našich médií i odborných vědeckých prací, které se školství týkají. Takže pokud vás to zajímá, tak běžte tam a zajímejte se. Nejsme svázáni žádným mandátem, nejsme volení, stavíme se do pozice jakýchsi hlásných tu studentstva, takže si můžeme dovolit i třeba radikálnější odmítnutí třeba školného nebo celé vládní politiky. V tomto duchu se nese také naše prohlášení, které je velmi čerstvé a které tady přečtu, a pokud budete mít zájem, pokud budete cítit, že se s ním ztotožňujete, tak v dalších dnech se promění v petici a budeme se snažit, aby naše logo bylo vidět na co nejvíce místech a budete se moct u něj podepisovat pod tuto petici, takže vám to přečtu a tím skončím svůj proslov. Akademické svobody a plnou samosprávu si studenti před 20 lety odnesli jako svůj oprávněný díl na obnovených svobodách celé společnosti, tímž právě o několik přispěli. Za svobodné považujeme vysoké školy tehdy, rozhoduje-li akademická obec s patřičným zastoupením studentů, vyučujících i vědeckých pracovníků o všech důležitých otázkách školy demokraticky a nezávisle na politických a ekonomických tlacích zvenku. Současná vláda prosazovanými změnami vysokoškolských zákonů tyto svobody zásadně ohrožuje. Nehájíme status quo veřejných vysokých škol. Známe jako akademická obec jejich stav lépe než jakýkoliv státní úředník či politik, který změny chystá. Není snad alarmující, že k oběma věcným záměrům zákonů zaujaly Rada vysokých škol, Česká konference rektorů a drtivá většina akademických senátů odmítavá stanoviska? Proto nejenže oba oktrojované záměry odmítáme, ale rovnou zdůrazňujeme. Problém návrhu nemizí v detailech a formulacích, které by snad lépe podal či vysvětlil chytřejší ministr. Ne. Odmítáme ideový základ vysokoškolských reform, jejich cíle i způsob prosazování. Výrok ministerských reformátorů je přesvědčení, že tržní princip a manažerské řízení jsou nadřazeny ostatním organizačním principům společenských institucí. Odtud už jen krok ke zkratkovitému pojímání vzdělání jako zboží, které se snad studenti ochmatají, poválí a koupí nebo nechají být a pak prodají v podobě své kvalifikace na trhu práce. Smysl a poslání vysokých škol vidíme ale v něčem jiném. Spočívají v poznání světa, pro některé i v jeho proměně. Učitel i žák tu nejsou hlavně jeden kvůli druhému nebo kvůli sobě samým, oba jsou tu pro vědu, obecnou i konkrétní. Vysoké školy mají zároveň nezastupitelnou úlohu vzdělávací a vychovávají k síle nepodílet se. To je k samostatnému kritickému myšlení. V tom jsou výjimečné. Prospěch z této výjimky neschovávají pro sebe, v podobě veřejného statku slouží celé společnosti a demokratické společnosti mají podle našeho přesvědčení bez dalších poplatků umožnit vzdělání každému v závislosti na jeho schopnostech. Základním předpokladem pro existenci svobodných vysokých škol je jejich samosprávnost. V čem spočívá? Svobodně si volí a odvolávají své vedení, stanovují, jak budou užity společnosti přidělené prostředky a určují, čemu se budou věnovat. Vládou navrhované změny mají tyto svobody zkrátit. Jak? Omezením volitelnosti vedení univerzit akademickou obcí a nahrazením části voleb jmenováním sboru. Omezením pravomoci nakládat se svěřenými prostředky podle vlastního rozhodnutí a vpuštěním soukromých finančních a obchodních zájmů do vysokoškolského hospodaření. Omezením svobodného bádání a navázáním výuky a výzkumu na aktuální potřeby soukromého sektoru. I vysoké školy se mají podřídit neviditelné ruce trhu.
Badatelé mají pracovat na objednávku, vyučující mají přednášet, co právě poptává pracovní trh, absolventi se mají stát fachidioty, produkty s dobře osvojenými dovednostmi pro něčí soukromý zájem. Vysoké školy mají být znevolněny. Vyzýváme proto ne akademickou obec, ale i širokou veřejnost, aby nám pomohli znevolnění vysokých škol zabránit. Připojte se k protestům, nebojujeme o své výhody, bráníme svobodu poznání a jeho uplatnění. A tím svobodu společnosti jako takové. Reprezentant fakult a univerzit, které se akademická
a vede skutku tou silou, která nás bude sjednocovat tím hlasem, který za nás bude mluvit, aby děkani a akademičtí pracovníci nebyli pouze ti, kteří se připojí, kteří připojí své podpisy, ale aby byli skutku tou silou, která nás případně povede, pokud bude před. Takže to je apel především na děkani. Mějí dva dotazy. První k panu rektorovi. Jak si představujete ten vývoj pro několika týdnů, kdy je ten ty návrhy v současné chvíli v legislativní radě vlády, jak se ta situace může vyvíjet, dejme tomu do března, případně jaký nejhorší scénář hrozí. A druhý dotaz na paní kolegyni Červinkovou se týká struktury vlastně stanovisek teatranické obce, zejména akademických pracovníků, situaci kolem tohoto zákona. Protože tady v této chvíli není žádná nevinná a statečná akademická obec, která čelí zřejmě politiku. Na tom legislativním přípravě těchto zákonů podle mě museli spolupracovat pracovníci rovněž z akademické sféry. Tady je spor, který je napříč tu obcí a tento zákon hrozně tu obec dále ještě více rozdělí. Ale říkám, to je velké nebezpečí a ptám se vás, kdo, jaký cíl je spolupracování na tomto zákonu, v tuto chvíli se pro akademickou obec ukazuje jako velmi škodlivý. Takže děkuji. Děkujeme za dotaz, musím místo pro odpověď a další zájemce ke slovu by se mohl přihlásit. To si počítáme a další, tak rozmyslete a přihlaste se, já vás sleduji. Jestli mohu odpovědět na tu první otázku, mě tady před chvílí blikal telefon od kolegy Večerka z Veterinární a farmaceutické univerzity, který mě asi chtěl informovat o tom, jak proběhlo jednání předsednictva České konference rektorů, které probíhalo teď. Já nevím, jak to dopadlo a my se budeme určitě radit o dalším postupu. Já myslím, že jsme dost zneklidnění tím, že bylo odloženo to jednání s ministrem příští týden. Já teď nechci předvídat, jak bude vypadat dohoda rektorů o dalším postupu, ale myslím si, že to, že se to odsunuje a že se zatím nevytváří ten prostor pro debatu, který byl přislíben, to povede nepochybně k postupnému vyhrocování stanovisek ze strany rektorů, protože ta trpělivost samozřejmě má nějaké hranice. Já si můžu představit v zásadě pořád ještě dva scénáře, navzdory tomu, že já dobře vím, že ta stanoviska v akademické obci se budou lišit, tak si umím představit, že ještě je možný typ dohody těch reprezentací, jako je rada vysokých škol, rektoři, ministerstvo na nějakou minimální, dnes bych říkal, podobou toho věcného záměru, když z něj některé věci úplně vypadnou a zůstanou tam ty, kde se mi zdá, že ještě je, že není úplně vyloučena ta shoda. Což se týká třeba věc jako aplikační proces, který já považuji v tuto chvíli za opravdu zcela nevyhovující. Takových věcí se tam dá najít jedno kolik. Z mého pohledu druhá varianta, která připadá v úvahu, je podle mě poměrně nebezpečná a ta spočívá v tom, že se nedojde k té dohodě a pak se domnívám, že není ani moc pravděpodobné, že by byl dále realizován tento věcní záměr. To považuji za dost nepravděpodobné. A může nastat cesta novelizace současného zákona, která může jít cestou poslaneckých iniciativ s minimálním prostorem pro vyjednávání a stačí do současného zákona přidat například formulaci, že správní rada, která teď schvaluje převody majetku, tak mimo jiné schvaluje rozpočet a je to. A stejným postupem přidání několika slov lze ten současný zákon dramaticky změnit. A moje mírně paranoidní obava je ta, že v případě neúspěchu těch jednání mezi ministerstvem a reprezentacemi může mít část politické reprezentace sklon k nějakému takovému řešení, které výrazně zmenší ten prostor pro veřejnou debatu. Zmenší velmi pragmaticky ten prostor pro projevy nějakého odporu. Takže tam já se obávám, že by ty změny ve skutečnosti mohly být poměrně fatální. A
to je postup, který se občas v naší legislativě objevuje. Já třeba v tuto chvíli považuji za vážnější ohrožení autonomie vysokých škol, to, co se děje velmi nenápadně v rámci novelizace zákona o rozpočtu, který se týká rozpočtových věcí, kde hrozí zavedení státní pokladny pro vysoké školy. To je věc pro studentů poměrně vzdálená, ale znamená to, že bychom neměli peníze na účtech bank, kde o nich rozhodujeme sami, a byli v Národní bance. To se stalo na Slovensku, to je na výpadek příjmu univerzity. A druhým krokem, který by mohl následovat, zatím ne, ale na Slovensku následoval, je to, že univerzity nemohou tvořit rezervní fondy. A to znamená, že jsou vydány zcela na prostor a s okamžitým výkydům státní politiky. Z toho já, upřímně řečeno, v tuhle chvíli mám skoro větší obavu, vzhledem k ekonomické situaci, tak jak se vidím, že to pokušení může být mezi politiky poměrně velké. Tím vůbec nesnižuju váhu té debaty o autonomii vysokých škol v jiných oblastech a o samosprávě a podobně. Ale tohle ohrožení, když se objeví vlastně v novelizaci jedna věta, ta byla odmítnuta Českou konferenci rektorů velmi, velmi razantně na podzim a už je tam znovu. A to je cesta, kterou se dají zavést velmi dramatické změny, aniž si vlastně ta veřejnost moctí. Takže ten scénář jednání o těch věcných záměrech je samozřejmě velmi obtížný, předpokládá to nějakou připravenost k nějakým kompromisům, ale já se pořád domnívám, že a teď to jsem řečím dál tím víc jako idealistická představa, že kdyby to ministerstvo se začalo chovat jinak, tak lze v některých věcech, ne ve všech, dosáhnout nějaké elementární skupy. Druhá cesta si myslím, že bude velmi riskantní pro nás, bude potřeba velmi pečlivě sledovat, co se vlastně děje v parlamentu a jaké novelizace, a jaké poslanecké iniciativy se budou. Schopná odpovědět nějak ohledně. Napadá mi taky k tomu několik různých věcí. Tento zákon, věcný návrh zákona vychází z ministerstva, ne akademické. Je pravda, že Bílá kniha, která byla představená v 2006, a někteří si možná ty debaty pamatují, byla neustále představována jako živoucí organismus, když teda nakonec odumřela. A tak kolem ní právě to dost, které akademická obec iniciovala, vzniklo prohlášení Královéhradecké, pokud se nemýlím. Byly veřejné debaty, takže není to až tak, že by akademická obec nic nedělala, nedělala to tak nahlas a neodměla teda asi taky tu mediální pozornost a sílu teda nevyšla do obec. Děly se debaty na té akademické půdě. A autoři teda té Bílé knihy, ano, částečně politici, částečně tedy akademici, sociologové, ekonomové. Takže ano. A pak mě k tomu napadla, ale protože už jsem ten článek četla dávno, tak to byla velmi hrubá parafráze, kde Jan Keller se tak trošku s úsměvem díval na to, když se členové Akademie věd divili, že jim vláda chce Akademie věd zrušit. A vlastně říkal, tak vy jste se také dívali, jak se dalším různým skupinám obyvatel dějí věci a mysleli jste si, že na vás nikdy nedojde, protože se co by elita vždycky nějak z toho odhodnete, velmi zhruba řečeno. Takže to si taky možná může být jedna z těch věcí, která může nějaký odpovědí. A teda se snažil říct ke školnému přiměřené výši placeného dne. Jako bych měl pocit, že do toho osvalu nedorazily ty ročníky pravicových neoliberálů, které jsem vyučoval.
Kterým jsem vysvětloval, že přece jenom záchranka by neměla být placena na místě a jiné věci, které jsem, když jsem po studiu v Kurát pololetním v Německu z téhle země přijel jako odpůrce tady tohohle politického myšlení, já tak nějak očekávám, že do roka přijde nějaká taková ta větší politická změna, že budou nové volby, trošičku, že se to posune snad dole, nakrát si dovedu představit, že tady tato vláda tam prostě odejde některá politické strany, že to je úplně. A ještě bych řekl, že pokud chcete prosadit skutečně poměrně složitou systémovou reformu, tak musíte jednat úplně přesně opačným způsobem, než jedná ministr Dobeš. Musíte jednat jako ministr zdravotnictví. Všimněte si, že teďka máme klidného ministra zdravotnictví, kterým se podařilo při zachování těch základních ekonomicko-sociálních parametrů financování zdravotnictví prosadit poměrně komplexní, některé věci samozřejmě zoufalé nepromyšlenou reformu, ale prostě máme tady na stole několik zákonů, které jsou z Bruselu nové. No? Ale to musí dělat ministr, který má, bych řekl, úplně jinou krevní skupinu, než má ministr školství. Já mám za to, že náš ministr školství bychom dostali. No, čili nebojím se toho. No, kdo ví, jak dlouho bude? No, ty evropské fondy ho asi zahubí. Jak s vedeními fakult, tak se senátem
jsme s tobou byli jakési poradní spory vnitřní, zdá se mi, že by to nefungovalo. Já jsem to, že se na ten rozpočet ještě podívá za určitých podmínek někdo zvenku a doplnou připomínky, a kdyby měl zásadní připomínky, tak třeba bude moci vrátit Senátu ještě jednou ten rozpočet hlasovat. To dá se třeba v něj představit. Jako jakýsi pohled zvenku, který může říkat, podívejte se, je rozumné to, že tolik a tolik peněz dáváte do investic místo, abyste jeli do platu nebo operácení. To považuji za jakoby legitimní, jakousi mírnou s tím kontrolu venku. Ale já bych teda neočekával, že jakoby zvětší gremium za nás vědět zachrání špatně sestavovaný rozpočet, který je výsledkem elementárního koncenzu v té vlastní posledky. Takže já prosím neslibuju spásu z těch místních aktérů. Myslím si, že tam může být hlas, který má být v rozumné míře respektován, protože zacházíme s obrovskými prostředky. A ty investice samozřejmě jsou v dnešní době něco, co vysoké školy vlastně nemožky nezažili. Za první republiky byly vysoké školy vlastně součástí státu, neměl žádnou právní subjekty. V roku 89 prakticky o ničem nerozhodoval. A pak za 20 let jsme se dostali do stavu, kdy roční rozpočet univerzity je 5 miliard korun. Tak já do jisté míry chápu, že zacházení s takovým rozpočtem má být v nějaké míře posudováno nějakými externími aktéry, které si umím představit, že jsou ale lidé jako s nějakým akademickým pozadím, představit, že jsou to lidé, kteří jsou generováni návrhy zevnitř té univerzity, a jsou podstatné míře. Děkuji. Jenom, že bych to nevydala tak optimisticky. Respektive bylo by asi zjednodušující z toho dělat si tak jako jenom legraci a výhodu, protože já teda doufám, že nás opravdu čeká nějaká seriózní diskuze. Že pokud tyto zákony neprojdou, že nebudeme jenom tak spoléhat na to, že má ministr mnoho problémů ještě dalších, ale že by bylo záhodno, aby akademická obec opravdu začala debatovat o tom, co, jak tady už zaznělo, že ten status quo teda taky není úplně ideální, co s univerzitami, jaká je vize další, protože samozřejmě ten nárůst studujících na univerzitách je proměňuje a je to prvek demokratizace, ale zároveň se ta univerzita potřebuje nějak přeskupit, takže se jenom v tomhle zároveň. Tak děkuji, omlouvám se, pane vyzumění. Dobrý den, má nová je Vítězka právnická fakulta. Kolegyně mě trošku předběhla tím, že měla podobný dotaz, jako jsem chtěl položit, takže jsem musel trošku pozměnit na poslední chvíli, ale ne, jo, není, nefunguje mikrofon. Ale vás dobře slyšet, omlouvám se. Můj dotaz směřuje k tomu, že vzdělání nevnímám jako proces, který by sloužil vzdělání. Tedy ne vzdělání pro vzdělání, ale vzdělání jako proces směřující k budoucímu uplatnění. Na jako příprava na konkrétní pracovní pozici. Z toho hlediska vnímám jako uživatele vzdělávacího procesu nejenom stávající akademickou obec, sestávající ze studentů, učitelů a vědců, ale domnívám se, že do procesu vzdělávání vstupují i další uživatelé, kterými jsou veřejnost, především budoucí zaměstnavatelé a stát. Stát je v současnosti zastoupen, myslím si, rozumným způsobem akreditační komisí, ovšem nejsem si jist, jestli v tom procesu vzdělávacím je nějakým způsobem zastoupen i ten druhý zmíněný účastník, neuživatel, jimž je ta veřejnost především budoucí zaměstnavatelé absolventů. Situace je mnohdy taková, že
19 letech absolvent střední školy, nastoupí do bakalářského studia, následně do magisterské navazujícího, následně na téže univerzitě dělá doktorát, habilitaci profesorů a de facto neopustí za celou svou kariéru jednu budovu. A tím pádem se obávám, že může docházet k určitému odtažení té akademické vědy od reality například v průmyslu. A vidím to i v situaci takové, že nejsilnější firmy zakládají své vlastní vysoké školy, tedy například Unicorn College nebo Škoda autovysoká škola, kde tyto firmy si chtějí v podstatě své absolventy připravovat sami, pardon, své zaměstnance připravovat sami. A tak se zeptám, jestli v podstatě částečně zopakuji dotaz, ale trošku z jiného pohledu, jestli vnímáte jako reálný určitý vstup té veřejnosti do rozhodování na vysokých školách, a to i v oblasti akreditace, v oblasti zastavování studijních plánů a tak dále, kde například, no, myslím, že to dává příklad, ale dejme tomu na ekonomických fakultách by měl ten, měli banky možnost, co by budoucí zaměstnanců absolventů do toho vstoupit a kde na strojních fakultách by měli po změnu strojní firmy možnost do toho nějakým způsobem vstoupit. Nejsem si jist, jestli zrovna ta navrhovaná správní rada, nebo jak se to jmenuje, to, co tam teď ministerstvo školství navrhuje, jestli je k tomu ideálním nástrojem, ale zase nevím, kdo jiný by měl do takových rad delegovat členy než demokraticky volení politici. Samozřejmě jak jsem si vědom toho, že politici mají všechny ty nedostatky, které jsme zmínili, ale já nevím o jiném institutu, který by v tom delegování měl sloužit než demokraticky zvolený politik. Tak to je můj dotaz. Děkuji. Kde s těmi zaměstnavateli najdeme společnou jakousi debatu a
ale nepodrobní na to, jak to říká, tak je to jasné. Já bych v podstatě jenom doplnil slova pana rektora, tady v tom pohledu, možná za právnickou fakultu. Ano, těmi tradičními partnery by mohlo být soudnictví, Česká advokátní komora, ale nakonec stejně zjistíte, že většina absolventů jsou úřednice nebo podnikoví právnici. A neexistuje prakticky nic jako asociace zaměstnavatelů podnikových právníků, která by dokázala nějakým způsobem pregnantně vyjádřit, co přesně by podnikový právník budoucí měl dělat na listi absolventi ty zaměstnání budou i poměrně často měnit, takže jako ona už to není připravena ve věnoucím životním povolání. No a taková ta představa toho, taková ta maximalistická představa zaměstnavatele, že my toho právníka prostě vycvičené na řešení 20 sebe situací, které mohou nastat, pokud jde o psaní dokumentu, pokud jde o vyjednávání skrinky a podobně, tak to je prosím nárok jako na výcvik kosmonauta, které ale taky výcvik jednoho kosmonauta stojí obrovské úsilí a obrovské peníze, a prostě to ten systém nemá. Akademického
toho kolektivu. A chtěl jsem se zeptat na některé věci, které jsou pro mě zásadní. Dám se. Tak, já jsem byl dlouho leta v armádě, takže vím, co to je to tankové opravdu. Toto tankové opravdu to je věc, která to je jak smrč. Tam samozřejmě nepovídá řada, tam je liniové řízení a jde to ráz na ráz. V hodině hád, čas, učení, minutě. Ne, můžete mít nějaká zasazení a tam můžete rozdrtit protivníka, udělat to sami podobu a potom rozvíjet. Otázka, ano, kde to otázka? Otázka spočívá v tom, co bude dělat student, akademická obec, když narazí na nepochopení, což bude očekávat, a ptám se, jak dalece jsou sjednocené iniciativy, které jsou nezbytně vytvářeny na jednotlivých školách v rámci České kotliny a moravských úvalů. A dále se ptám, zda je propracovaná taktika, strategie celé aktivity, celé akce, protože jistě shromáždění rektorů a nebo ten další orgán, který na celé vysoké školy, pracuje na vlastním návrhu toho, jak má vypadat legislativa ohledně vysokých škol. To znamená, já bych se zeptal, jsme připraveni na to, že když to teda nebude tak jednoduše, že studenti teda přitlačí na tom platu a budou spolupracovat vedení škol se studenty, aby jim studenti vytvořili ten časový prostor k tomu, aby mohli dopracovat svoje návrhy a přehodit svoje návrhy a potom je samozřejmě prosadit, protože to jsou volky a tak dále. A proč to říkám? Uvedu příklad, fotbal. Znáte hru fotbalového týmu, když nebyl Pavel Nedvěd? Když tam hrál Pavel Nedvěd, tak začal zápas. Pavel vzal balón, už to po pravé straně, ale začali spravit tu druhé. Vůbec se jeho fotbal asi rád. Ne, já to říkám, jestli to říkám, že to svoji člověku, že jakmile jednomu z pomáhání světu, tak druhému se bude sobě udělat, protože tam je jeho iniciativě a to je všechno, čeho jste mě zoprosil. Takže děkuji a budu za to. Já vám děkuji, já vám dám, že hned odpovědět na tu část dotazu, jak probíhá spolupráce. Už naše iniciativa na osobné vysoké školy vznikla, brněnská pobočka, ne přímo pobočka, ale konečně skupina, která pracujeme v Brně a spolupracujeme s dalšími skupinami, které jsou v Praze, například v Plzni nebo v Hradci Králové a koordinujeme společně, jak budeme postupovat v případě, že se vyjednávání opět selže, zákony budou chtít být prosazeny tak, jak jsou navrženy, tak na tom pracujeme a určitě jsme připraveni vyzývat masivním protestům, které měli takový například celým týdnem protestů. Můžeme se bavit o blokádách, můžeme se bavit o okupacích univerzit, o stávkách, návrh je spousta a naše příští sněm se bude zaobírat právě tím, že se budeme konkrétně bavit o tom, jak budeme postupovat. A na to nechtěl bych se ještě odpovědět. Na doplňující taková reakce. Já jsem docela ctitelem profesionality a ctím principy dělby práce. Já si tak dobře nemyslím, že úkolem například rektorů nebo rady vysokých škol napsat zákon za ministerstvo. Já si myslím, že to je teda hodně zvláštní situace, že by vojáci psali o sobě zákon a všichni o sobě sami psali aktivně zákon. To je docela profesionální práce, to znamená, v prvním případě můžeme zkusit udělat, ale právnické fakulty můžeme si dát ten úkol. Ale to je primární úkolem toho státu, který má fungovat civilizovaným způsobem, má respektovat naše názory. A my samozřejmě bychom měli víc to, ty názory nějakým způsobem artikulovat. Ale to, že bychom přišli na ministerstvo a přinesli tam propracovaný záměr zákona nebo paragrafované znění, to je teda hodně krajní situace. A bylo by to selhání toho státu, kdybychom připouštěli, že ten stát tady nefunguje vůbec. Já bych byl rád, aby ten stát vrátil ke své normální roli. Ministerstvo prostě připravovalo věcné záměry normálním dialogu s reprezentacemi vysokých škol a akceptovalo jejich připomínky a pak by to bylo tak, jak to máme. Ta krajní varianta, že my tady nějak se píšeme a teď si sedneme s kolegy z Karlovy univerzity a napíšeme to podle toho, jak si to myslíme my, to je teda možný, ale máme poměrně dost jiných
funkcí a úkolů dovnitř univerzity a ven, takže já to pojedu ten kraj nějaké řešení a nepřipadá mi moc rozumné. Stát má plný tento základ. Děkujeme za odpověď a máme teď už přihlášené poslední tři zajímavé.
si samozřejmě dovedu představit, že je to jedno z poslání těch vysokých škol, že dokáže produkovat určitý objem, bych řekl, vědeckých studií o jednotlivých aspektech fungování toho vysokoškolského systému. No, prostě téma, já nevím, třeba těch funkčních míst je skutečně téma disertační práci na určité fakultě. A tohle by samozřejmě v určitém okamžiku se dalo vytáhnout a mohlo by to pomoct v té debatě, protože se vizorujeme. Takže to jsem jenom chtěl dodat. Tak je prosím, další dotaz. A prosím, skutečně jenom ať. Pokusím se. Já jsem si chtěl dotknout školného, a to ze dvou hledisek. První je sociologické, možná to tady mluvila paní Kubíková. Já jsem mluvil přednáce pana profesora Kellera a ten nám právě mluvil o tom Německu a říkal, že když zavedli některý z okolních zemí školné, a některý ho nezavedli, tak po nějaké době zjistili, že porodnost německých vysokoškolaček se o nějaké desetiny dítěte snížila. Že ty zadlužené vysokoškolácky prostředí nerodí kvůli chybí. A otázka je, jestli ten stát na tom školném vůbec vydělá z dlouhodobě školné výzkum. To je přesně chtěl dotat jako poprvé. A druhá věc, jestli ještě můžu, mluvil o tom tady pan docent Čepelka, o těch našich, jak jsem tady studentské fakulty, těch našich pravých neoliberálech. Já přesně takový jsou moji kamarádi a my, když se potkáváme tady po večerech, tak já vždycky někdy poslouchám, když se baví, už to nevěděl, že se pohádáme do krve, tak my teda usilíme. A já to vnímám z jejich strany, že poslouchám, takže to školné je pro ně nějakým skrytým nástrojem konkurenčního boje. Jakoby, jak být vyřadit, oni berou jakoby ten kredit, co může mít člověk z jazyků, ze vzdělání, ze zkušeností, tak dalším takovým ukazatelem jsou peníze rodičů, kterým oni přišli a nikdo jiný je nemá. Takže takhle, jak předem už vyřadit konkurenci třeba kučí studentů, to v tom vidím. A chtěl jsem se zeptat ještě úplně nakonec, teda pana rektora a pana Křepelky, kteří tady říkali, že to vzdělání by nemělo být zadarmo, já si to taky nemyslím, nebože, by to neměli studenti cítit, že to vzdělání je zadarmo. A já si to taky nemyslím, ale proč platit za nejistou budoucnost, když můžu zaplatit třeba formou progresivního zdanění za jistý úspěch v budoucnu, který díky té škole získám. Já velice rád zaplatím, ale prosím vás, počkejte do té doby, než na to budu mít peníze. Myslím, že vzdělání nemá být zadarmo. Já opravdu nevím.
upřímně řečeno, vlastně v téhle situaci, ve které jsme, chápu, že 10 000 ročně, které navrhla Karlova univerzita, je ve skutečnosti pro většinu fakult naší univerzity navýšení příjmů na studenta o čtvrtinu. To je o čtvrtinu, nebo vlastně o třetinu toho, co teď máme. Máme zhruba 30 000 korun na rok na studenta na drtivé většině fakult naší univerzity. Já, tady se tak mluvilo o těch britských univerzitách s tím pohádáním, já jsem měl čest na jedné učit chvíli a já jsem teda závěděl těm studentům učitel. Nebyla to ani Cambridge Oxford, ale já bych chtěl, abychom učili tak dobře, tak se věnovali těm studentům, abychom učili s takovou kulturou, s takovou znalostí profese, co to je být vysokoškolský učitel, která je tam standardem. A já se obávám, že pokračování trendu, který tady teď je, toho poklesu financování, to je prostě k neodvratným škodám. To, co dostáváte, prostě není kvalitní vzdělání. Nemůže být. Za ty peníze to nemůže být kvalitní vzdělání, kdyby my jsme se jako roztrhali a vyslili to kolik upřímu. Prostě za 30 000 ročně nemůžete dostat kvalitní vzdělání. Když jsou všechny vstupy, kromě pracovní síly, stejně drahé jako v Rakousku nebo v Německu. A já, protože jsem v tom úřadu teď, jo, a to mám se přeřešit komentáře, tak prostě jako já viděl a říkám, jo, a těch 10 000, to teda jako znamená, že poměr studentů na učitele na ekonomicko-správní, právnické, filozofické, pedagogické fakultě by se výrazně mohl korelovat směrem, který považuji za žádoucí. Máme v tuto chvíli na těchto fakultách zpravidla 50 studentů na učitele, což všichni víme, že je samozřejmě za hranicí toho, co je možné označit za optimum. A musíme hledat nějaké východisko. A já samozřejmě v první chvíli, že ten stát se má začít kolem rozumět a má vlastně dávat na vzdělání tu částku, která je prostě obvyklá ve všech těch zemích, na západ od nás. To se neděje, to je samozřejmě jako katastrofální, ale ta devastace, ta se podepíše na vás. No, jestli se nezmění ty finance, tak kdyby bychom byli jakkoliv jako efektivní řízení té školy, a tady s děkany se opravdu jako dokázat mít úplně přirozené bytosti, vymysleli dokonalý systém, za 30 000 nemůžete dostat. Na to teda navázala, možná bych se na začátek zastala kolegy. Já si nemyslím, že hovořil o Cambridge a Oxfordu nějak s pohrdáním, nebo jak to říct, ale že spíš mluvil o tom, že ty změny, které se tam dějí, snad nechceme následovat. Že bychom chtěli následovat kvalitu výuky na Cambridge a mít jejich knihovny a přístup ke zdrojům, to myslím, je nespochybnitelné. A samozřejmě tyto univerzity sami protestují a velmi výrazně se vymezují tady proti stávající britské vysokoškolské politice. A já jako takový jeden z hlavních bodů, které jsem se tu připravila, že o tom budu mluvit, byly ty body z toho dokumentu a pak jsem na to úplně zapomněla. Tak aspoň vemu jeden, který se tady toho týká, a oni v tom dokumentu apelují na mezigenerační solidaritu. To znamená, řekněme střední generace, která v tu dobu tady platí daně, platí vzdělání mladé generaci, která potom skrze zdanění se postará prostě o tu starší generaci v době, kdy budou průchodu. Takže myslím, že ta ideologie toho jako individualismu je nebo jinak. Prostě přiznajme si, že je to ideologie, to není jako norma. A pak se můžeme ze zastánci bavit a můžeme mluvit o tom, jaké společnosti chceme žít, ale není to tak, že to je nějaký neutrální postoj a vše ostatně ideologické. Individualismus je ideologie jakákoliv další. A ta si myslím, že velmi silně právě proniká do těch britských i do těch českých politik, proto ti Britové tak silně apelují
právě na, oni tam uvádějí vlastně ten dokument tím, že říkají, vláda má vizi trhu a jeho fungování, nemá ale vizi vysokých škol, pouze aplikuje vizi trhu na vysoké školy. My neargumentujeme proti trhu jako takovému, ale za uznání toho, že tržní vztahy nemohou obsáhnout všechny sociální vztahy. No, ten dokument se jmenuje za obhajobu veřejných vysokých škol a prostě obsah, oni obhajují tu rovinu té veřejnosti, toho veřejného statku, toho něčeho sdíleného. A ještě jedna věc k tomu, právě znovu bych upozornila na to nebezpečí, které vidíme v té Británii. S každým navýšením, respektive každé navýšení školného předcházely snížení příspěvků vysokým školám. A v tuto chvíli navrhuje britská vláda 80% snížení příspěvků na bakalářské studium na veřejných školách. Takže ty univerzity nechtějí to navýšit na těch 9000 liber. Vezmou-li jim 80% peněz na undergraduate, teda na všechno, tak prostě jim taky nic jiného vlastně nezbyde. Takže jenom mi ta představa, že to školné zůstane na té škole a budeme z toho mít lepší knihy a externí profesory, třeba z té Cambridge, je prostě bohužel, si nemyslím, že reálná. Standardy, to je průlom. Prostě v momentě, kdy na standardy nějak začnou ve zdravotnictví, tak nějak začnou, zatím je to zcela snesitelné, ale půjdou kamkoliv. Už víme, že jsme si teďka třeba nenápadně všimli z toho našeho oboru, že již je možno darovat orgány. Já jsem viděla, že na nějaké britské vysoké škole se řešilo, že nějaké poplatky by konec konců mohl nějaký student vyřešit tím, že by daroval ledvinu. Což je strašné. To byl návrh jedné profesorky britské, která teda prosazuje možnost, aby lidé mohli prodávat.